zničil a pak bych vůbec mu nevěřil, že až ho vytáhl, dostal by do držky. Ať se srovná, jako, protože prostě, sorry, Novby je za mě omezenec, bez ohledu, to je prostě omezený člověk s IQ terénní berušky a prostě chápu, že je to zábava, ale mě rodiče učili nesmát se jako speciálním lidem, když to řeknu takhle jednoduše a kulantně.